Televize Nova začíná natáčet novou minisérii pod značkou Vojo Originál Král Šumavy. Tvůrci se inspirovali skutečnými událostmi. Režisér David Ondříček tak divákům přiblíží příběh Josefa Hasila, nepolapitelného převaděče ze šumavského pohraničí. Toho stvární Oskar Hess. Milou povinností vás tady přivítat u příležitosti, aby jsme vám představili nový projekt. Minisérie Král Šumavy sleduje příběh Josefa Hasila, legendárního převaděče ze šumavského pohraničí, který pomohl překročit hranice na západ stovkám lidí. Pouštíme se do dobrodružní minisérie o klukovi, který nastoupil k pohraniční stráži, aniž by tušil, že se časem dostane před namíření hlavně vlastních kamarádů. Režie snímků o nepolapitelném převaděči, kterého sama státní bezpečnost nazvala králem Šumavy, se chopil režisér David Ondříček. Je pravda, že já jsem příběh krále Šumavy miloval jako dítě. Prostě se nějak ke mně vrátil a nešlo to odmítnout. Hlavní role se ujme 23-letý Oskar Hess, jeho snoubenky Gabriela Heclová. V dalších rolích uvidí diváci například Judith Bardoš, Kristýnu Podzimkovou nebo Jana Nedbala. Scénář je úžasný a těším se hrozně na Davida. Já se zhostím role Marie Vávrové, což byla, těžko říct, jestli první láska Josefa Hasila, nicméně velká žena v jeho životě. Minisérie bude knižní adaptací románového bestselleru Davida Žáka Návrat krále Šumavy. Kniha vychází nejen ze vzpomínek Josefa Hasila, ale i ze svědectví pamětníků a dobových dokumentů. Bylo to docela složitý, protože jsem musel do archivy, potom ještě pamětníky, takže tu orální historii a pak z toho poskládat jak z puclí, jo, celý ten obraz a pár puclí nebo hodně puclí chybělo. Mám radost toho lidi, protože jsem to byl pro to, aby to bylo. Tým režiséra Davida Ondříčka se pustí do práce v nejbližších dnech a to převážně v reálných šumavských exteriérech. Na výsledek se diváci Vojo můžou těšit už letos na podzim.